Poslední čtvrtý adventní koncert proběhl v Dolním Benešově. Myslím si, že veškeré tři koncerty, které byly v kostele svatého Martina, se podařily jak vystoupením, tak účastí lidí, což můžou zhodnotit všichni, kdo se těchto koncertů zúčastnili. V tuto adventní neděli se příznivci krásné hudby nesešli již v benešovském chrámu. První tři adventní koncerty proběhly v chrámu svatého Martina, ten dnešní čtvrtý je zde ve velkém sále kulturního domu. Návštěvnost všech tří koncertů i tady toho čtvrtého, jak můžete zajisté vidět, je perfektní. Jsem rád, že k nám za kulturou chodí tolik lidí. Orchestr mladých využil jiných prostor a přivítal mnoho hostů, kteří si přišli poslechnout hudbu v jejich podání. V podstatě máme vyprodaný kulturní dům a myslím si, že všichni se mají na co těšit, protože určitě zazní nádherné tóny muziky. Můžou se trošku pozastavit té uhodněné době a jsem rád, že vyměnili nákupní centra za kulturní dům a přišli podpořit nejen mládežnický orchestr, ale i kulturu Dolním Benešově. Na adventním věnci hořely svíčky, sál byl prostoupen vánoční atmosférou. Hudba, která se linula z nástrojů mladých umělců, všechny pohlcovala. Já bych chtěl poděkovat všem posluchačům a vůbec všem lidem, kteří chodí v Dolním Benešově za kulturou a popřát všem krásné Vánoce a hodně štěstí v novém roce. Chtěl všem popřát, aby to nejen do Dolní Benešově, i na celém Lučínsku se lidem podařilo a samozřejmě mnoho štěstí a zdraví do nového roku. Z Dolního Benešova Lenka Racko.